Krásný erotický den, jako obvykle dívám se do naší poradny. A mám tady dotaz. Dobrý den, mám problém s masturbací. Jsem na ní závislý, měkké i na konci, a chtěl bych jí omezit nebo se jí zbavit. Úplně předem děkuji za odpověď. Dobře, tak k tomuto dotazu bych dodala, že mladí muži, podepsal se Hugous tady pod ten dotaz, mladí muži stačí začít chodit na katechismus. A já myslím, že tímto máme naše okénko gramatické uzavřené a můžeme se pustit do srozumitelnějších a smysluplnějších dotazů. Dneska je to pro chlapy, to jste asi už pochopili. No a napsal mi Oliver. Dobrý den, jsem mladý muž a mám docela problém, o kterým se samozřejmě stydím mluvit. Mám totiž problém se stopořením penisu. Ne, když jsem sám, nebo při masturbaci, nebo koukání na pornofilmy a tak dál. To je vše v pořádku. Horší je to, když jsem se ženou a chystáme se na to. Možná, že za to může nervozita, a možná za to může neskušenost, stydlivost, nevím, nejsem schopný říct. Docela rád sleduji vaše pořady a tak jsem si říkal, že byste mi mohla poradit. Koukal jsem na internetu, že něco takového zkoušeli u takzvaného CFNM. Určitě víte, o co se jedná. Předem děkuji za odpověď. No, CFNM zní trošku jako centrální mozek lidstva, ale není to to. Takže Oliver a všichni ostatní, jo? Nejdřív si řekneme, co to je. CFNM je v podstatě zkratka pornožánru nebo typu mužských fantazí, kde je vlastně muž úplně svlečený a žena naopak úplně oblečená. Určitým způsobem to vymezuje submisivně dominantní rozložení rolí, může to být určitý druh, řekněme, fantaskních představ, které nějakým způsobem navozují intimitu nebo navozují to vzrušení, které tam probíhá mezi těmi dvěma nebo více rozúčastněnými lidmi. Tím, že ten muž je vlastně bezbraný, bezmocný, nejenom nahý, ale i v podstatě v situaci, kdy může být dotýkán kdekoliv, jakkoliv. A tohle všechno zahrnuje tedy zkratka CFNM. Ono to v angličtině znamená clothed female, naked man. Nicméně se možná vykašleme na to spojovat to s tím CFNM a podíváme se na jádro vašeho pudla, Olivere. No nebo nějakého jiného psa, kterého si představíte, protože chápu, že pudl má celkem divný sestřih. No ale ve skutečnosti vlastně jde o zvířátko, jo? Jde o to, že erekce se tak trošku chová jako pejsek, jako zvířátko, které má vlastní hlavu. Když jste v pohodě a kontext, který vás obklopuje, to prostředí, které je kolem vás, je erotické, je vlastně pohodové, tak se můžete vzrušovat, tak váš nervový systém může přijímat vjemy a může vlastně spouštět i erekci bez vzrušení a bez uvědomování si a přijímání vzrušení erekce není možná. No, ale když to zvířátko potom má situaci, která vlastně je stresující, když kolem vás je prostředí, které vás stresuje, nebo vevnitř vás je takové prostředí, tak ta erekce potom není možná, protože to zvířátko v první řadě dělá to, že se snaží se cítit bezpečně. Ono vlastně v tom stresu reaguje tak, že první, co spouští, to naše vnitřní zvířátko, které umožňuje erekci, první, co spouští, jsou reflexy, které umožňují v podstatě vypadnutí z té stresové situace a zajištění pohody a klidu a bezpečí. Takže aby jsme si rozuměli, ono vlastně ten stres a ta nervozita mohou být důležité, ale otázka je, co je spouští. No a teď to nejdůležitější. Stresující totiž není vaše partnerka, totiž ta žena, jo, se kterou děláte sex. A co ve skutečnosti vás stresuje a jak se s tím stresem vypořádat, to si řekneme v naší plné verzi Sex Café,
které najdete na www.sex-cafe.cz, tedy na našich stránkách, kde po registraci získáte na týden přístup zdarma a na celé 2 měsíce můžete získat přístup za pouhý 99 korun a podpořit tak vlastně naší edukační činnost, naší akademie za babku doslova a mít každý týden přístup k novým informacím, o kterých si tady povídáme. Nejenom v naší poradně, ale v Sex Café obecně, i občas i s dalšími různými lidmi, tak jak je zapojuji do našeho pořadu. Tak, pokud se nebudete dívat dál, já se s vámi budu těšit příští čtvrtek zase na viděnou a s vámi, Olivere, se podíváme na to, co ve skutečnosti způsobuje to, že je pro vás ta situace stresující, že vás nervózňuje a jak se dostat zpátky k jádru pudla, tedy k vaší erekci, pokud možno co nejrychleji, v situaci, kdy chcete prožívat vzrušení se ženou.